se dělalo. Unula se očička. Unula se očička. Unula se očička. Je to špatně. Asi musíme spát. Musíme spát. Koukej. Oj, co to není? Bibi, to je to tíko. Není, koukej. Tatínko, já se dívám na telefon, je na telefonu. Koukej se ale táme na ten orloj, ale za chvilku už bude zvonit. Budeš počítat, jo? Počítat. Kolikrát zazvoní? Kolikrát zazvoní? Unula se. Vidíš to? Viděl, no. Teď je to špatně. Musíme spavit. Musí asi dobře. Ne, nejde dobře. Jdou napřed. Akorát jdou napřed učičky. Učičky jdou napřed. Nejdou, jdou správně. Jdou napřed. Na Petráku jdou napřed, tady jdou správně. Tady jdou správně. Tady jdou taky napřed. Tady na Petáku není. Na Petáku. Na Petáku. Jdou taky na Petáku napřed. Na Petáku napřed. Fafunil tačka.